Labe. Dnes je to čistá řeka, proto se stává opravdovým rájem rybářů. Nabídka ubytování a táboření v oploceném objektu se rybářům zamlouvá nejen proto, že tu najdou pohodlí, ale zároveň jsou v blízkosti samého břehu, takže se mohou plně věnovat svému oblíbenému sportu. Ubytování s venkovní kuchyní skýtá zázemí i pro náročné. Inu, co si tu chytíte, to si můžete pohodlně připravit. Kdyby se vám, rybářům, zjevila tato příšera, tak se nelekejte. Je jich tu opravdu hodně. A když se náhodou Petrův zdar nesplní, tak se rozhlédněte po okolí. A věřte, že skutečně je se na co dívat.